Nejdelší ruce na scéně, které nahánějí strach napříč střední váhou. Kdysi skvělý a oceňovaný postojář, nyní naplno oddaný kariéře v MMA. To je Matěj Peňáz a jeho život bez rukavic. Zdravím všechny fanoušky MMA, je tu další díl bez rukavic a tentokrát s jednou z hlavních hvězd, která nám obstará jeden z hlavních taháků na blížícím se turnaji Octagon 38, který nás čeká 30. prosince v O2 Areně. A je to samozřejmě Navrátilec k nám sem tady do Octagonu, sympaťák, který máme rádi a jsme rádi za to, že je tady. A dneska se mnou Matěj Peňáz, ahoj kámo. Čau, děkuji za takový přivítání. No, divíš se tomu? Příjemný. Je to příjemný, veď? Jak jsi na to vlastně takhle zvyknul vlastně na ty poslední 2-3 roky na to, že přesně lidi tě vnímají takhle, dejme tomu příjemně, kromě teda některých tak, samozřejmě odpůrců. Právě, já si myslím, že tak má to v obě stránky, mám příznivce i odpůrce, ale myslím si, že tak to má být, asi to je takhle správně, nemůžou mě mít všichni rádi. Se říká, že když tě mají všichni rádi, to děláš něco špatně. Jo, říká se to. Takže to děláš asi správně. Asi, ostatně jo. Ok, přesně tak. No každopádně, ale jsme rádi, že tě máme tady zpátky. Jak se těšíš zpátky do Octagonu? Tak těším se hlavně na fanoušky, těším se na tu atmosféru do arény, protože to mě jako vždycky nabije. Naposled jsem to vlastně cítil v té Ostravě, když jsem zápasil, tak že mě to jako dobře probudilo, že mě vždycky... Dřív jsem si říkal, že ne, dřív jsem to moc nevnímal jako fanoušky, když jsem zápasil, ale ty poslední fajty to vnímám, jako jak ta hala dokáže přidat nějakou tu energii a namotivovat víc. Teď to bude asi nejvíc lidí, co jsi zažil, ne? Myslím si, že jo. Jako v O2 Areně jsem zápasil, ale to bylo v kickboxu a nebylo to vyprodaný vůbec, takže... Ty jsi právě loni touhle dobou měl si vlastně zápas na konci roku, který covid ještě teda přesunul zpátky do Brna z té O2 Areny. Yes. A pamatuju se nějaký články, kde si právě říkal, že mi to líto, jako že ta O2 Arena nevyšla, že by si to tam prostě chtěl zkusit před tím českým domácím publikem, tak vlastně teďka splněný sen. Je to tak, jakože těším se, prostě 20 000 lidí, 20 000 lidí a myslím si, že to ve mně nechá zase nějaký zážitek, takže dobrý, takže určitě. Se těším. Mluvili jsme o tom, že teda nějakým způsobem se vracíš do Octagonu, tak abychom to jenom uvedli těm, kteří třeba neví, tak měl si zápas na Dana White Contender Series a snaha dostat se do UFC. Jak těžká vlastně, nebo těžký bylo zkousnout to, co se tam stalo, ta porážka, že to teďko vlastně nevyšlo? Tak samozřejmě bylo to těžký, jakože myslím si, že jsem udělal nejlepší přípravu, co jsem udělal na ten Dana White Contender. Cítil jsem se, jako fyzicky jsem na tom byl absolutně nejlíp, co jsem kdy byl. A nakonec vlastně jsem z toho nic nevytěžil, naprosto nic jsem v tom zápase neukázal, takže nejvíc mě mrzelo celkově ten výkon, jakože já jsem neukázal vůbec nic z toho, jak jsem trénoval, jak jsem držel a to mě na tom vadilo nejvíc a s kým jsem se jako kdyby vypořádával, že vlastně ne vždycky je to úplně spravedlivý, to, jak člověk trénuje a to, co vlastně potom dokáže ukázat, ale tak to je prostě do toho sportu patří. Předtím jsem dal 5 knockoutů, ty soupeři si to mohli říkat taky, že nic neukázali, přitom byli dobře připraveni. To je vlastně zajímavý. Právě, jako asi o tom to MMA je, takže dobrý, musel jsem to přijmout, už jsem to přijal a jdeme dál, no. Spousta bojovníků samozřejmě různě reaguje na tu porážku, na tu svoji, která třeba přijde, je třeba těžká a tak dál. Jak dlouho to třeba bylo v tobě? Ten pocit toho, že tě to bolí, že to mrzí? Jakože extra dlouho asi ne, ale ani ne krátko. Jak už jsem zažil prohry předtím, prohrál jsem v kickboxu a prohrál jsem i v amatérském kickboxu, pak jsem prohrál i v profi vlastně, když jsem byl. A teď jsem prohrál poprvé v MMA, jako vždycky to zamrzí, vždycky to nechá takový šrám, ale jako kdyby prostě člověk spíš jako vždycky, já bych nad tím dokázal přemýšlet dlouho, ale to je asi, jak si člověk rozhodne, že když se na to vzpomenu, tak mě to naserej teď, ale dokážu se na to povznést už, že jako musí se s tím člověk vypořádat. Přece jenom to zase bylo ale prohra po nějakých kolika 3 letech, možná i díl. Jo. Před MMA kariéru jsem měl underground, tam si taky vlastně všechno vyhrál. A předtím jsem taky měl lehké vítězství v Glory vlastně, takže nevím po kolika letech, myslím si po třech letech jsem prohrál. Tak možná jako pojďme říct, jestli to vlastně bylo zajímavý z hlediska té reakce na tvojí, reakce na porážky, protože přišla po nějakých těch třech
4 letech, jak říkáš. Jo. Tak jestli se vlastně změnil to, jak ty na tu prohru reaguješ, oproti tomu, jak jsi na ní reagoval před těmi 4 lety, když přišla. Ty brďo, nevím, jestli se to změnilo. Bohužel moc ne. Už tenkrát, když jsem vlastně poprvé prohrál v Glory, jako v kickboxu, tak jsem na to reagoval špatně, ale jako kdyby, když se na to zpětně vzpomenu, tak to vidím stejně jak teď špatně, jako prostě jsem prohrál, prostě mě to tak nějak lehce demotivuje, že prostě je to takový nepříjemný, že z té přípravy a za tu dřinu se to nevrátilo, jo. To, co do toho člověk investuje, ale jako kdyby na druhou stranu to posílí, prostě jako kdyby, co já jsem velmi poměrně krátkou dobu, to si říkám, jsem 2 roky furt, ještě je to teďka 2 roky a měl jsem šanci prostě zápasit o smlouvu do UFC, někteří fighteri, nevím, trénou 10 let a ani tu šanci neměli, takže já jsem mu dostal extra brzo, jo, řekl jsem si, že to zvládnu, nezvládl jsem to, ale bylo to moje rozhodnutí a jo, jakože, jako věřím tomu, že mě to posílí do dalších jako zápasů a že mě to posune jak mentálně, a hlavně mentálně, no, že jako. Některé články zase šly na téma, jestli to nebylo uspěchaný, tak bylo to uspěchaný? Tak to je otázka, samozřejmě, do to říkal předtím, tak teď může říct, že měl pravdu, kdybych vyhrál, tak by... Tak ty lidi nevzpěli nic, jasně. Přesně, takže jako, samozřejmě já vím, že mám hodně nedostatků, jako kdyby furt v MMA, to je, podle mě to je sport na celý život, je to hrozně komplexní, na té zemi se toho může člověk trénovat furt něco nového. Ale když vidím ty zápasníky v UFC v mý váze, tak je ta špička, což teďka vlastně je teda Pereira, což je taky postojář víc, ale jsou tam borci, co už zápasí dlouho komplex, ale je tam i hodně zápasníků za mě, který se dají porazit, co jako není o nějaká úroveň vyšší, než je tady v oktagonu nebo to. Mm-hmm. Prostě je tam hromada zápasníků, který si myslím, že by člověk dokázal porazit a že je dokáže porazit. A to akorát ještě prostě budu potřebovat chvilku čas, než se tam dostanu. Mm-hmm. Okay. Jaký jsou plány tady teda? Tak teď mám jako kdyby plán jednoduchý. Asi prostě mám teďka naplánovaný zápas 30. Soustředím se tady na ten zápas, to je pro mě teďka aktuálně nejdůležitější, získat výhru, dostat se zpátky na vítěznou vlnu. A pak uvidíme, pak myslím si, že už je poměrně solidně napromovaný zápas s Čepem, takže to bude asi další zápas v oktagonu. A uvidíme, co přijde, taky uvidíme, co přijde za nabídky. No. Jako kdyby ta komunikace úplně tím zápasem neskončila, jako kdyby se zahraničím. A tak uvidíme, třeba přijde ještě znovu ta nabídka, nevím, takhle nedokážu říct. Teď si tě užijeme tady v oktagonu, kolik zápasů bys tak chtěl dát příští rok? Ty, když jsi do toho opřel, tak to šlo docela jedno za druhým, že jo? Jo, jakože takhle, když se člověk dostane do toho tempa, tak je to super, ale právě jsem zjistil, že vlastně za minulý rok jsem udělal 4 zápasy. A bylo to takový z přípravy do přípravy, neměl jsem moc ten čas si nic extra vychytat. Vlastně jsem furt jenom pokračoval v tom, že jsem striker, ten grappling jsem bral jenom defenzivě, prostě jenom se bránit na skyně, jenom stávat. A potřebuji taky nějaký čas, abych se zlepšoval, což teďka si myslím, že jsem na tom pracoval poměrně dost, na práci i na zemi. Takže 3 fighty za rok si myslím, že jsou ideál, 3-4, jako ty 3 fighty se určitě zvládnou dají úplně v klidu. Mm-hmm. Super, teď teda chystačky na U2 arenu, bude tam teda velký publikum, to jsme řešili, jak to máš třeba s tou nervozitou před zápasem, no před takovýmhle publikem, který si dlouho nepotkal a přece jenom na nějaký ty bojovníky nebo na každého bojovníka to nějak působí, jak to působí na tebe. Už třeba ta Ostrava jak na tebe působila, kde se to možná dá srovnat těch 13 000 lidí. Mě to jako motivuje. Jakože když jsem přišel do té arény a viděl jsem ty lidi, tak prostě mě to namotivuje extrémně. Jakože mi to dá takovou tu energii, ten drive, což jakože tohle to mě teda vůbec nesvazuje. Já jsem zjistil, že nějaká ta nervozita, co třeba zažívám v přípravě, to je vyloženě sama země, jakože jako ani nejistota třeba nebo něco. Jo, ani to není jako ze soupeře, ani to není jako, ale to je vyloženě jako kdyby jenom moje, že nevím, něco se mi nepodaří na tréninku, něco to, jo, tady jsem byl nemocný, tady nějaký menší zranění nebo to, tak to mě způsobuje tu nervozitu, ale jinak jako kdyby takhle z těch lidí to vůbec, to asi je. Takže ten tlak si vlastně spíš sám nějak vytváří ze sebe. Jo, co jsem tak napozoroval, tak jo. No ale pracuješ na tom, že jo, hodně meditace.
Jo, jak se tomu dostal? Víte, to začalo tak nějak? Snažím se. Dostal jsem se k tomu, když jsem právě přišel do Glory, jakože to byla největší kickboxerská liga. A jako tenkrát jsem právě zažil takový, to jsem z toho měl stres, že jsem najednou všichni, jo, Glory, to je jiná úroveň, to. A teď najednou jsem z toho, že já jsem nikdy nic neřešil, nikdy jsem se jako mentálně nepřipravoval, nic, prostě jsem to bral, že mám zápas, tak jsem šel zápasit. A tak jsem začal, jako přečetl jsem si nějaký knížky o tom, samozřejmě jsem znal Jirku Procházku, který už tohleto praktikoval hrozně dlouho, že meditoval a on vlastně se rozvíjí furt takhle. A říkal jsem si, že na tom něco je a tak jsem to začal pomalu sám jako kdyby zkoušet a přišel jsem na to, že mi to taky sedí, že mě to vyhovuje prostě. A jakou máš rutinu na tohle? Víceméně rutina je se neustále tak trošku pozorovat. Že v té přípravě se snažím sám sebe kontrolovat a když řeknu, tak tady ta meditace, to je jenom jako kdyby, že se člověk sleduju tak nějak tu svou mysl. Vlastně o to jde, o to v tom jde, jenom se jako sklidnit a nechat ty myšlenky plynout a sledovat, kam mě to tak zavede. Občas nějakou vizualizaci si udělám a občas si něco napíšu a tak. Jo, nějaký deník věčnosti nebo něco takového. Okay. A každý den tu meditaci? Teď třeba ne. Teď jsem se rozhodl, že tady tu přípravu to nebudu dělat každý den, jinak jsem ty přípravy všechny předtím to dělal vyloženě každý den, vyloženě cíleně jsem to měl, jako, že každý den tohle to všechno udělám. A tuhle přípravu jsem se chtěl od toho uvolnit, že prostě když to budu cítit, tak to udělám, když to necítím, tak to neudělám a řídím se jenom takhle tím pocitem. Zajímavý. No. A uvidíme, co to přinese. Uvidíme, jestli to jako bude vhodně zvolná strategie. A co nějaký dechový cvičení před tím zápasem? Třeba na tu nervozitu nebo na takový to nakopnutí do toho zápasu? Jo, tak dechový cvičení dělám, jako kdyby celkově se snažím dělat i zádrže dechu. Dělám je i vlastně podle Wima Hofa, to je jeden ten způsob, že člověk udělá tu hyperventilaci, pak dělá ty různý zádrže a občas dělám i jenom takový zádrže dechu, vlastně, kdy člověk klidně dechá a jenom to. Tohle to zařazuju jako kdyby třeba před tréninky, před sparingy nebo tak a vlastně to zařazuji před fight, takže jo. To ať se ti aktivuje taky ten systém, vlastně přesně pořádně se do toho dostaneš hlavou a... A vlastně člověk u toho, třeba vyloženě u toho Wima Hofa, člověk přestane myslet, protože tak okysličí nebo pře, že je to hyper prostě, takže člověk jenom vnímá nějaký věm, nějaký zvuk, ale jako kdyby ta mysl nemá šanci moc myslet. Co ti dává ta meditace a tady tyhle ty vlastně biohackerské věci do tvého povolání bojovníka? Jakože myslím si, že mě to zbližuje, jako kdyby sám, že se zbližuju sám se sebou furt, že tak nějak sám na sebe furt přicházím, kdo jsou, kdo nejsou a třeba si o sobě občas něco myslím, že jsou takový makový a pak člověk přichází, že ne všechno, co má v hlavě, ne všechny myšlenky jsou vyloženě z něj. Hodně věcí prostě podle mě jenom přebíráme jakože z těch sociálních sítí, z toho, co čtem a tak, jakože že tak nějak furt k sobě přicházím. No. A něco konkrétního třeba, co si tady na té duchovní cestě, když se to tak jako dá možná nazvat, objevil? Jaký třeba jsi byl a teďka už nejseš? Jako já, to je těžko říct, hrozně moc věcí, vlastně je to hrozně moc věcí, ale furt je to pro mě, že to tak nějak zpracovávám a jo, ale 100% na sobě cítím, že se hodně měním nebo hodně jsem se změnil, jako kdyby třeba, když jsem začal zápasit a když zápasím teď, jak to všechno beru a takhle nedokážu asi říct konkrétně jednu věc, protože si myslím, že to je docela takový jako souvislý se vším. Ale vystihnul jsi to v tom, jak jsi to vlastně popisoval obecně, protože spousta lidí dneska, jako když se zeptáš, co chceš, nebo co bys chtěl od života, tak řekne nějaký ty obecný pravdy, který chce ta společnost, jakože vydělat milion, koupit si auto, jedna dovolenou, spalit tamhle tu ženskou a tak dál. Ale vlastně pak, když jdeš do toho poznání sama sebe, tak zjistíš, že třeba ty vůbec takovýhle věci by tě neudělali šťastný. A něco podobného vlastně se může stát během té meditace, že jako poznáš sám sebe a zjistíš, že třeba ty věci, které ve fight lifeu by každý asi třeba měl chtít nebo mohl chtít, tak třeba ty s tím úplně tak nesouzníš. Jo, určitě. To je jedna z těch věcí, že právě, že
Dokud neříkám, že mě nenaplní, nějaký materiální věci mě určitě těší, jako prostě nějaký věci chci, neříkám, že ne, prostě to tak je, k životu to asi patří, ale tak vím, že mě dokáže potěšit právě i jenom tohleto, že dokážu půl hodiny dobře zameditovat a cítím se potom úžasně a vlastně vím, že jsem, nevím, nekoupil jsem si nový auto, ale i tak jsem šťastný. Jo, jakože... Jo. Je to takový, jo, že se i od těch materiálních věcích trošku snažím, jako kdyby neupínám se na ně a snažím se to tolik neřešit. A to děláš pro tu lásku? Jo, věci. Jo, jasně. Jo, tak jako kdyby je to o tom, myslím si, že vyloženě i tenhle sport, jako je MMA, je těžký dělat jenom, když se člověk řekne, že tím vydělá peníze. Mm-hmm. Prostě to není sport, že to je prostě sport, kde za prvý člověk riskuje zdraví, za druhý je to fakt konfrontace sama se sebou, ještě s někým jiným, který tě vlastně, jako kdyby chce nějak fyzicky ublížit. Takže si myslím, že ten sport, jo, že to hlavně člověk musí dělat skrz to, že to má rád. Jako. A s tím vlastně jde ruku v ruce i další téma, to je to, že jsi vlastně přestěhoval za kariéru v podstatě, nebo za nějakým dalším zestupem té kariéry do Švédska i s přítelkyní. Jak se tam žije? Teď jste tam od února, že jo, takže už to bude skoro rok. Už to bude skoro rok, ještě tam určitě příští rok vlastně budem. A super, super, jakože Švédsko jako země se mi líbí, jsem nadšenej, vlastně hodně mi to připomíná Česko, akorát ty lidi jsou, oni jsou takový tichý, bych řekl, ty Švédy, jakhle bych popsal Švédy, jsou takový tichý, hledí si svýho, moc jsou takový, jako působí na mě hrozně chill, jak říkám. A vyhovuje tě takováhle mentalita, že vlastně koliká, jo, když jdeš v Česku do obchodu a vidíš ten chaos tam, jak ty lidi vozve křičejí prostě a tohle. Já to úplně miluji, ty jako kdyby ten klid, takže, jo, okay. takže to, jako, to je mi příjemný, ale samozřejmě jo, najde tam člověk všechny různé skupiny lidí, ale jinak Švédsko super, Švédsko super, teď tam teda hodně tma, víc než tady ještě. Aha, asi větší zima, dneska je teda perfektní zima tady, ale... Dneska je tady taky zima, ale tam je o trošku větší, no, tam bylo teďka minus 13 třeba už, takže to už přituhuje, no. Jo, Marita má práci, jako veterinářka, že jo? Jo. Takže hodně v práci je ona, ty jsi hodně na tréninzích. Jo, jo, je to takový... A četl jsem půl roku zpátky, že vlastně, nebo říkal jsem to v nějakém podcastu, takový jako no, moc ten sociální život nemám, trošku mi to chybí. Něco nového se změnilo? Nebo pořád je to vlastně jenom práce, tréninky domů? To se jako kdyby zatím tolik nezměnilo trošku, jo, tak přece jen člověk navazuje furt i stají s těma, že já se potkávám s hodně klukama v gymu, prostě trénuje člověk a to pobaví se a postupně se jako kdyby seznamujeme. To samý Marie určitě v práci, jako kdyby když s těma kolegama pracuje díl, tak už, už se s nima zná líp. Ale tak ten sociální život je furt takovej omezenější tam, že jo, nemám tam vyloženě kamarády, s kterýma bych třeba chodil na univerzitu, nebo s kterýma bych jako chodil na střední, takže to tam úplně takhle nemám, ale jinak dobrý, jinak se to zlepšilo. Hlavně z toho hlediska, myslím si, že člověk, nebo já jsem člověk, že mě trvá chvilku, než si zvyknu na nové věci. A takže skrz to si myslím, že to i takhle, mě to trvalo díl, no. Máš nějaký plán na to, jak se neodpálit, jak jako nevyhořet tady tímhletím způsobem? Když přece jenom, OK, máš rád svůj sport, máš rád to, co jakoby děláš, co tě živí, ale to může mít rádo spoustu lidí, kteří má rádo svoji práci a stejně dojdou třeba do toho bodu, že se může stát, že vyhoří, když mají jenom, vlastně to, jenom tu práci. To se vlastně teďka pokouším tak trošku vyřešit, proto jsem přestal na sebe dávat takové ty věci, jakože když jsem na sebe byl přísnej v tom právě, v té meditaci, v těch věcech, jako kdyby ten trénink zůstal víceméně stejný pro mě. Aha. To prostě mám 2-3 tréninky denně, prostě to plním, trénuji, jak to jde, co mě tělo dovolí. A tak si myslím, že by to mělo být, ale já jsem dělal hodně věcí navíc a dělal jsem z toho na sebe jako, že jsem musel. Všechno jsem musel, prostě každý den tohle to uděláš, jinak to nebude dobrý. Takže to nebyla ta složka té zábavy nebo přesně toho jako relaxu. A teďka to chci mít, nebo snažil jsem se to přenastavit víc na to, že dobrý, dneska to, chci si jít zameditovat, chci si napíšu si prostě to, jak se cítím, to, sedlo mi to všechno. A nebo mám náladu jít s klukama dát game, tak si zapnu prostě PlayStation a dám si game. Jo, jakože. A nebudu z toho mít nějaký jako kdyby vnitřní pocit, mohl jsem to, prostě proč, prostě mám náladu, tak si zahraju. OK, takže mít tam větší balans prostě. Yes. Okay. Více trošku uvolnit do toho, no. Pomoc k lepšímu balancu do tvého života ti může teda i tohle balanční deska, kterou si můžeš odnést, je to od našeho partnera InSportline za
jehož spolupráci tady s náma. Děkujeme a tohle je dáreček teda pro tebe. No je, hezký Vánoce, děkuji, no, InSportLine. Opatrně, nezraň se prosím tě před zápasem. To by se mohlo stát možná. Abychom nepřišli o další trhák jako na kartě. Pojďme k tomu Švédsku dál ještě, ale z hlediska toho MMA, jak vlastně tam za ten rok vidíš, že se třeba posunul tvůj skill, ať už to je na zemi, v postoji, kdekoliv jinde, co ti ty tréninky vlastně s těma dle klukama dávají. Jo, jako když jsem tam přišel, to první byl hrozný šok, protože já jsem přišel z postojářského gymu, k tomu jsem dělal doplňkově třeba dvakrát týdně zem u Honzy Stacha, plus jsem jezdil vlastně tady k Andrému na kompletní sparingy MMA, kde jsme občas udělali nějaký drill, ale nebylo toho moc. A v tom Švédsku, když jsem, tak je to vlastně opačně. Tam je doplňkový postoj a oni jedou extrémně moc v wrestlingu, extrémně moc práce na zemi. A já jsem z toho byl úplně hotový na začátku, jako první třeba. Letecký den za začátku asi, ne? Těžce. A hlavně, jako kdyby to tělo, než se na to zvyklo. Prostě okay. To je jinačí pohyb, furt se s někým tahat, než dávat rychlý údery, hejbat se a to. Takže Už si na to tělo zvyklo, už jako ty tréninky, už se cítím dobře v těch tréninkách a určitě jsem se jako kdyby posunul, že nějaký jsem si vychytal technické věci, co sedí i mně, třeba v tom wrestlingu a i v tom grapplingu a takže tak, no, ale když jsem tam jako kdyby začal trénovat, tak to pro mě byl hrozný šok, hlavně pro moje tělo teda se s tím vyrovnat. A jak tě baví ta zem, nebo takovýhle jako nálož toho wrestlingu a tady těch věcí na zemi? Tak furt jako mám v sobě takové... Jsi postojář prostě, že? Je to tak, no. Jako, a to si myslím, že se jako nikdy vlastně nezmění. Mm-hmm. A já to ani změnit nechci. Já jako ten styl mám asi jasně daný, jak tu zápasit, ale vím, že se celkově budu cítit líp, když se to naučím dobře, ten wrestling, takže skrz to, jako kdyby baví mě to do jisté míry, neříkám, občas jsou tréninky, kdy už si říkám, ok, radši bych prostě boxoval, spároval v postoji, než furt na zemi, ale beru to tak, že si ty musím projít prostě, že díky tomu se jako kdyby rychleji zlepším. Jsi říkal, že ten postoj tam jako doplněk, tak máš přece jenom jako dostatek času na to ještě rozvíjet tu svoji jako nejsilnější stránku, je tam jako ten prostor takovejhle, než který jsi třeba měl u Andrého nebo u Tomáše tady to, v Česku? To se právě snažím se na to nezapomínat, ten postoj, protože jsem prostě pro mě, nebo myslím si, že každý zápasník by měl nějakou doménu. Jako ty potřebuješ být v něčem dominantní, že jo? Potřebuješ umět všechno, ale musíš taky v něčem dominovat, abys ty zápasy mohl vyhrávat. A což u mě je ten postoj a proto se na něj furt snažím soustředit i navíc, třeba chodím tam navíc na lapy, chodím tam navíc si dávat i postojový tréninky, takže snažím se to taky držet. Ono to se říkalo v pěti boji, když si nebo v deseti boji, když nějakou disciplínu máš vyloženě silnou a ty nějaký jako průměrný nebo slabší, tak se nezaměřovat na ty slabší, aby se zlepšil, protože tím pádem ti klesne potom i ta nejsilnější, takže spíš jakoby dávat furt důraz na to, co ti jde nejlíp a v čem jako vynikáš. Přesně tak. No. A to si myslím, jako, že tak je, proto vlastně i třeba teď, když jsem se vrátil do Česka, tak ta příprava už bude víc o tom vypilovat zase ten striking, dobře se cítit, hodně toho odlapovat ještě teď a takže tak. Tak to se nezapomíná asi, ne? Když to umíš na takovýhle úrovni jako Matěj Peňáz. Snad to nezapomenu, no, nikdy. Od 11 to ve mně tak nějak musí zůstat, si myslím. No, tak těšíme se, jaký rychlý ruce zase budou u tu aréně k vidění. Co kluci v gymu, jak tě vzali mezi sebe jako do té party? Ti nejznámější, o kterých budeme ještě určitě mluvit. Tak třeba Kamzat, to je asi nejznámější. Tak Kamzat je zajímavá osoba pro mě furt. Myslím si, že jako kdyby takhle lidský, to je jako v pohodě borec, ale je zase, může z něj člověk i cítit to, že je světová hvězda, že jako on v tom Švédsku na ulici prostě se s ním chce každý fotit a to je to jako obrovská hvězda a star. A je to z něj poznat jako schování, když jste tak nakoustali tu slávu? A já si myslím, že on tak působí hlavně na lidi, co on nezná, takže třeba poprvé, když mě viděl na začátku na tréninku, tak jako to nebyl příjemný borec, ale teď, když už ví, že jako kdyby s tím trénu pravidelně a vlastně jsou přínos pro něj, jako kdyby v té přípravě, tak jako kdyby už se chová jinak. No. Pak trénuje s Gustavsnem, stylem, že jo, kdo tam je ještě zajímavý. Gustavsson je Volkan, Özdemir tam je a je tam jako kdyby hromada mladých kluků, který vlastně teďka tam třeba byl na kempu ten Nagli, on knockoutoval, vlastně zápasil v oktagonu a takže jako kdyby furt se tam někdo točí, no, někdo jako kdyby takhle
A máte takovouhle partu jako i nějak mimo ten gym, nebo stýkáte se takhle tady s těma klukama, co jsme jmenovali, že byste šli na kafe, nebo jako jsou to kdyby, kamarádi tvoji? Spíš po tréninku třeba jsme šli na oběd, nebo tak, ale je to spojený s kým, jako kdyby trénink, kdybychom dali trénink společně, tak pak si dáme společně jídlo, není to, že bychom si napsali, hej, co dneska děláš, půjdem na kafe v sobotu, to ne. Ale jako kdyby tím, že jsme v gymu a je čas, tak je, proč ne? A nechybí ti tohleto trošku? Takový to kamarádění vlastně jako s někým, jsme to už řešili skrz ten sociální život, co máte ve Švédsku? Jasně, no, jasně. Jakože tak určitě to člověkovi nějak tak chybí i něco mimo ten gym. Mimo tu práci v podstatě, jasně, mimo to, jako kdyby to, ale dá se to zvládat, jakože jsou ve spojení takhle přes ty sociální sítě, vlastně teď je to pro mě skvělý, ty sociální sítě, že jsou takhle s kamarádama, s rodinou, že jsou furt ve spojení. A i s Mary, jako kdy máme sociální život, že si fakt rozumíme, si myslím, takže jako spolu trávíme hodně času. Jo. Pomohlo to vašemu vztahu, myslíš, to odstěhování? Já si myslím, že zůstal stejný náš vztah, že jako kdyby, že to zůstalo stejný. Možná jako kdyby vlastně, ne, ten čas spolu trávíme furt stejný, není to ani lepší, ani horší, je to takový... Myslím si, že to tak jako plyne hezky, furt stejný, furt dobrý. Jsi taková jasná dvojka už dlouhodobě, že jo, Marie vždycky nevíc slyšte při tvých zápasech na oktagonu. Yes, musí, Marie. Jednou jsem stál vedle ní, přímo. Marie to umí fandit. Jo, a to je skvělý, takováhle podpora asi, že jo, i když to slyšíš vlastně tam přímo. Jo, samozřejmě jako i v tom oktagonu je to těžko slyšet, když člověk zápasí, ale celkově Marie je dobrá hrozně... Hrozně dobře se dokáže v té přípravě jako přizpůsobit, když to řeknu, protože člověk ne vždycky má náladu, jo. Občas prostě z těch tréninků je hotový a to a Marie je taková, že si to nebere osobně, že jsou třeba protivnej nebo něco prostě v pohodě. To musím říct, že spousta bojovníků právě, co mají dlouhodobý vztahy, říkají, že to pochopení té partnerky je tady v tom vždycky jako klíčový. Jo, určitě. Aby ten vztah mohl fungovat dlouhodobě. Jako já si myslím, že sám člověk ví, jako kdyby, že se třeba nechová úplně teď nejlíp dneska, protože nemám náladu, tak... Jseš pod tlakem, jseš bez cukru a tak dál. Přesně vlastně. Tak, ta dieta něco udělá a takže prostě asi jako kdyby musí mít ten partner pochopení k tomu. No, jo. Pojďme zpátky do Švédska. Darren Till teďko prohrál po 5. 6 zápasů nebo tak něco, jo. Že jo? Tak kdyby s ním třeba do budoucna si rozvázalo smlouvu, tak už sondoval, jako jaký to je v oktagonu, jaký jsou podmínky, tak? Ne, to se neptal, ale jako tady zrovna jsem na tím přemýšlel, skrz, že prohrál 5. zápas, tak jako možný to je, že rozváže a třeba takovýhle zápasník, kdyby se dostal do oktagonu, tak si myslím, že dobrý pro oktagon, dobrý pro nás, jako pro naše divizi. Prostě on jako kdyby, když jsme spolu trénovali, je šikovnej zápasník, ale myslím, takhle, jako já ho zase dobře neznám, jako kdyby na tréninkách makal, ale jenom z toho, jak jako kdyby vypadal, třeba když tam byl na kempu, tak je vidět, že přijel jako fakt nepřipravený, že přijel z toho, že toho moc nedělal. Že jako je takovej, je srandista, je fajn borec, ale nevím, jak to má v hlavě moc nastavený, jako že chce makat nebo nechce makat. Z hlediska toho postoje, tak ty máš vlastně tady srovnání jako se světovou špičkou. Jak to vypadá na těch sparinzích? Jak když jsou sparingy a sparingy, jako občas má člověk navrh, občas se kam rozhodne, že prostě že nebude stát ani 10 vteřin, ale prostě se bude jenom vreslit a pak člověk nemá navrh. No. Nemá navrh. Takže je to jako styl na styl, jako čím víc to sleduju, tak je to jako kdyby, že ty stylisticky vlastně ten soupeř musí i trošku sedět, někdo ti sedí víc, někdo míň. A takže ty sparingy jsou jakdy, jak říkám. Nějaká konkrétní tréninková historka, co se ti povedlo tady se známými jmény? Ty brďo, to asi... Utáhl si Hamzata už někdy? To asi mám. Jakože utáhl jsem ho už někdy a on je taky už utáhl párkrát. Takže, takže to jako kdyby k tomu tréninku prostě patří. Jakože, a myslím si, že se ani nedá jako kdyby to brát jako nějaký úspěch, že bych utáhl Kamzata na tréninku nebo to. Prostě to je trénink, že jo, o to tam jde, abych já to, on to, jako je to úplně jinačího než zápas. A tak třeba i beru sparingy, takže jo. Jako zažil jsem toho hromadu, že jsem měl mockrát výborný pocit po sparingách, že se mi, jako nechci nikomu jmenovat, prostě s někým se mi něco povedlo, že jako s dobrým zápasníkem,
moc krát se mi tam nepovedlo něco s 20-letým klukem a úplně, takže tak. A je to tak, že to pomáhá mentálně? Třeba Andrej Kalašník často říká, když trénuje vlastně každý den nebo dlouhodobě s Jirkou Procházkou, tak je to taková ta mentální jako opora toho, že tady vydrží spoustu času v kleci, dejme tomu být při tréninku s někým takovým, tak potom vlastně v tom zápase je pravděpodobně trošku horší borec. Tak jestli určitě. To třeba tobě taky pomáhá. Určitě to tak člověk může brát. A asi to tak taky beru, že, že třeba co se týče toho v wrestlingu nebo tak, tak vím, že ty borci v tom Švédsku jsou lepší než třeba zápasníci, co jsem potkal zatím v tom wrestlingu a říkám si, když dokážu odbránit jeho, tak proč bych nedokázal odbránit jako jinýho. To tak asi je, jako kdyby z toho tréninku tak nějak vyloženě něco si z toho odnáším, ale jako kdyby na druhou stranu, jak říkám, vždycky si i řeknu, že ten sparring je něco jiného než zápas prostě, že v tom zápase za prvý chce člověk vyloženě chce knockoutovat toho soupeře a dávám tam do toho 100%, což ne na těch sparingách úplně takový nejsou. Je tam ten hlad v tom. Jo. Ty jsi byl tady v Česku zvyklý na docela individuální přístup trenéru, ať už to byl Tomáš Ron nebo André Reinders. Jak to je tam s trenérama? Mají jako na tebe, nebo cítíš se tak, že mají na tebe dostatek času, který potřebuješ? Tam to tak vůbec nefunguje, no. Což byla jedna z těch věcí taky, co pro mě byla hrozná změna, že tam není individuální přístup, jako tam jsou fakt skupinové tréninky, jsou ráno, večer, vlastně i mezi tím jsou nějaký tréninky a ty jenom chodíš na ty skupinové tréninky, jestli můžeš si domluvit zvlášť třeba ty lapy, což ty lapy se tam jako kdyby zvlášť jsou, ale jinak ty tréninky probíhají fakt skupinově a vždycky se vlastně ten týden je, když to řeknu, podle toho rozvrhu se jede všechno stejný. A což pro mě byla taky velká jako kdyby změna, protože, jak jsi říkal, já jsem byl zvyklý, že vlastně jsem trénoval hodně individuálně všechno. Takže v tomhle to mi to taky jinačí. No. A nechybí ti to? To, že máš nějakýho toho v vozovkách tátu z tradu nebo někoho takového, kdo tam toho trenéra vlastně stojí přímo na tebe a má ten dost času přímo na tebe? Jako... Nevím, jestli mi to chybí nebo nechybí. Jakože asi ne, asi jsem se jako kdyby teďka zvykl tady na ten systém. Tam šlo o to, že předtím jsem si spíš jako vytvořil tady tu bublinu okolo sebe sám, že jsem cítil, že tady mi André pomůže, tady mi pomůže Honza Stach, tady můžu trénovat s Tomášem Hronem, že jako jsem se tak poskládal sám, ale teďka zase nemusím nic skládat. Teď je to pro mě jednodušší, že já nemusím přemýšlet, co příští týden budu dělat za tréninky. Prostě vím, že takhle budou tréninky. Já si mezi to naplánuju jenom třeba silový tréninky. A ty lapy a je to. Ale přece jenom ten trenér třeba vidí nějakou drobnou chybu v něčem. Tady asi není nikdo, kdo by ti jakoby před tím zápasem, nebo jo? Jo, je tam vlastně, tak tam je víc trenérů, ten hlavní je, jmenuje se Andras a ten jako kdyby mi tak jako kdyby při těch sparingách třeba sleduje a říká dobrý, tady to zkus, tady to dělej, víc kopej tohle a tak. Jasně. Funguje nějaký dohled na dálku od Andrého, Honzy, Stacha a Tomáše? Snažíme se furt jako kdyby takhle komunikovat, hodně s Honzou Stachem vlastně a hodně s Andrém. Ale samozřejmě je to těžký, jako kdyby Honza mi třeba jenom jako zadal nějaký úkoly, že ať si vyzkouším tohleto, ať si to zkouším, což jako kdyby já to udělám, že to, ale je to složitější, no. Proto třeba i aspoň ty 3 týdny být tady před tím zápasem je podle mě ideál, že můžeme zase najet trošku, co potřebujeme. Takže to je teď, tohleto období, 2-3 týdny do zápasu, takže budeš teďka to ladit tady s tím triumvirátem trenérským. Přesně tvojím. Tak, teď doladí ty detaily, no. OK. Čeká tě zápas do Santosem, ten dokázal uválet vlastně Čepa, nepustit ho k ničemu, porazil ho na body. Co můžeme čekat od tebe do Santosem? Já si myslím, že Santos pojede hodně podobnou taktiku, uvidíme. On jako kdyby v tom strikingu se úplně nebojí, jakože má docela nebezpečný háky, ale myslím si, že bude chtít udělat to samý, že bude to muset zkrátit, protože je o dost menší než já a bude to zkracovat přes nějaký háky, bude mě chtít wrestlit 100%, u mě to bude zastavit wrestling a trefit nějaký postoj, dobře se hejbat, nezaspat to nějak a i se na to těším, jakože četl jsem nějaký komentář, že třeba, že to je nekvalitní soupeř a tak, že to je nezajímavý mač. To byly vždycky takovýhle komentáře. A jakože to je jasný, ale tohle to mě přijde extra to, že jako pro mě to je vlastně nepříjemný soupeř, protože on bude chtít 100% wrestlit, a což já vlastně ve fightu nechci, že? Takže to je styl na styl takový.
taky porovnávání trošku. Je to ale porovnávání, hezký slovo, je to vlastně třetí společný soupeř, tebe a Vlasta. Co to znamená, že si takhle půjčujete soupeře? To je zajímavý, no, tady to. Tak vlastně, jako kdyby v důsledku to nic neznamená, ono pak ten zápas mezi náma dvouma bude úplně jinačí. Mm-hmm. Ale tak, jo, asi to vlastně nic neznamená, tak jako. A vždycky ten druhý zápas s tím druhým z vás pro toho soupeře byl horší než ten první. Jo, vlastně. Jo, že vlastně Střelčík porazil poprvý Vlasta, s tebou prohrál celá rychle, jednoduše. S Melem ty se střela trošku, bylo to delší ten zápas, bylo to až na body, Vlasto sejmul docela rychle. Jo. To může být zase jinak, no? Jasně, právě, může to být jinak a je to, jako jak, je to i o tom úhlu pohledu, jak se na to člověk podívá, že jo, jako se nebudu obhajovat, že jsem s Melem šel na body, šel jsem s ním na body, jasně. Prostě já měl jsem antibiotika a bylo tam hodně faktorů, co to ovlivňovalo a za ten zápas jsem nedostal snad žádný čistý úder, já jsem z toho zápasu odešel úplně. Ne, to není vůbec, že bych jako... Jasně, ale jakože hodně lidí to chce porovnávat. Aha. Že jako někdo dá knockout, že to je lepší, než vyhrát na body. No spíše porovnávat, spíše vlastně možná se třeba vždycky ten druhý z vás inspiruje tím prvním zápasem, tak jsem to myslel. Jo, jakože to může, asi jo. Proto jsou, protože to vždycky vyšlo hůř, to je pravda. Přesně, máte vlastně jako podobný styly, nebo jste prostě dva postojáři, jasně, takže se vlastně i inspirovat tím druhým, no. To určitě, vlastně jsem se koukal, jako kdyby v té přípravě na Santos jsem se koukal, no, vidíš, to jsem přesně jsem to zápasil s Čepem, jasně. Takže to jsem viděl, to je pravda. No, jak tě bavila tiskovka? Tak bavila, nebavila, jako... Jo, asi dobrý. Jako, mě to bavilo velmi, jako musím říct. Co se tam stalo mezi váma? Já si myslím, že se vůbec neumím hádat. Jako, že jsem fakt člověk, že si nepamatuju, když jsem se s někým pohádal. A jsou i člověk, že třeba, když někoho nemusím, tak jsou takový ignorant, jakože... Že vlastně, když někoho moc nemusím, tak já ho v životě nepotřebuju, že to pro mě není, že se o něm potřebuji bavit nebo to, ale jako spíš ho ignoruju. Takže ta tiskovka pro mě byla, že jsem z toho byl na začátku klasicky nervózní a pak jsem se jako rozmluvila v pohodě, no. Byl jsi připravený? Měl jsi nějaký jako poznámky, nebo to věděl jsi, co chceš říct před tou tiskovkou? Pro mě přišlo, že vlastně, jak jsem začal sypat ty argumenty, tak to bylo na jeden nádech, to bylo bum, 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 bum. A všechno vlastně jako pravdivé věci v podstatě, že tak řeknu. Spíš to jako kdyby bylo asi s tím, že jsem nad tím přemýšlel, už že byly ty videa na Instagramu a tak, a já jsem se k tomu vlastně neměl chuť nějak vyjadřovat, protože jak říkám, jako vlastně jsem neviděl důvod na začátku, úplně mi to přišlo jako výkřik do tmy. Mm-hmm. A pak jsem nad tím víc přemýšlel, a tak jsem si říkal pro sebe ty argumenty, že jsem pak věděl, když jsem tam byl, tak jsem věděl, jako, že mám v tomhle pravdu, tak jsem to řekl prostě. Jo. Jak se vlastně, nebo jak se ti líbily ty reakce Vlasta? Jo, tak ale podle mě, právě proto se nerad i hádám, že každý má svou pravdu. Jasně. A vlastně ty se s člověkem můžeš hádat, jak chceš. Je to tvrdý na tvrdý, jo. A nakonec stejně z toho vyjde, jo, já mám svou pravdu, ty máš svou pravdu, jasně. Nesejdem se a je to. Jak se ten váš vztah vlastně jako, myslím, může říct, vyvíjel? Protože za začátku víme, jak to prostě začalo směrem k superfinále undergroundu. Yes. Vlastně byl to ty, který to v podstatě rozjel, dá se říct. Yes. Já jsem toho začal. Ale pak jsem o to úplně, pak si myslím, že jsem jako kdyby zůstal úplně bez žádných komentářů, bez všeho, nechal jsem to prostě plynout, snažil jsem se to vypustit z hlavy, všechny jako kdyby tady ty treštolky a tak. A vlastně jediný, kdo připomínal věci, byl Vlasto. Mm-hmm. Jakože vždycky něco okomentoval, tak jako vtipně a nějakou narážku na mě měl, když jsem porazil Debieneho, tak třeba říkal, že by nás byl v oba. Mm-hmm. Pak když jsem měl jízvy na ramenu po stafilokoku, tak tam psal karma jako pod fotky a tak. Mm-hmm. Jako, že mě to přišlo, nevím, třeba jenom na sebe chtěl upozornit, nebo si jako dělal srandu. Já jsem to jako nějak nebral to nějak osobně, snažil jsem se to nebrat osobně, ono dobře se to říká, hůř se to dělá, že všechno jasně. Jako vypouštět. Ale jako myslím si, že jako kdyby z mý strany tam pak už neproběhl žádnej trash talk, nebo žádný urážení, nebo nic takového. Prostě ani teďka vlastně to, co
koluje, jakože já jsem řekl, že vlastně to není moje úroveň, já jsem to neřekl, jakože to není z mých úst, víš, jakože... Prostě hodně ale je to z vašeho týmu, že vlastně vlast to teď nepřipadá do nějakého konceptu jako tvýho růstu. Jasně. Takže trošku jako zkrácený výrok to. Jo, ale jako podstatě... za prvý jasně, ale já jsem to neřekl. Lidi říkají, že to, že se kolem všeho se tvoří hrozný polopravdy a všechno se bere tak napůl. A je to takový, moc tak... to nemusím a ani mě nebaví se potom obhajovat nebo něco, že jako kdyby na jednu stranu, a když něco vidím na sociálních sítích, tak já si řeknu, že mě se to netýká, jako že mě to je jedno. Mm-hmm. Ale některý lidi bohužel potřebuji připomínat, jak to je, jak to bylo a tak. No, no jak jste ve veřejném prostoru, tak prostě ta informace se pustí ven. Právě, nějaká, právě. Pak už si žije svým životem a každý na to může reagovat. Právě, a to se taky děje, že? Právě. Pak vzniká tichá pošta, jak se to tomu říká dál, že? Říkal jsi, že jsi to snažil nebrat osobně, že se to lehce řekne hůř dělá. Co to znamená v tomhle konkrétním případu? Jako byly doby, kdy tě vlastně v komentář na Instagramu někde naštval, takže to zkazilo večer prostě, nebo co se dělo? Co se děje takhle jako směrem k tomuhle? To asi ne, že mi zkazil večer, nebo to, ale spíš jako kdyby, že ten zápas s ním dostává ten náboj, že vlastně díky tomu jsem vlastně začal nemít rád, jakože... Mm-hmm. Že do té doby mě bylo vlastně jedno. A takhle se vyvinul ten vztah váš? A takhle se to vyvinulo v to, že tam je fakt jako taková... Že ho nemusím, no. Jak on nemusí mě, jak mě nemá rád, tak já nemusím jeho prostě. Mm-hmm. Zajímavý. Jsem zvědavý, no, myslíš si, že se to vyřeší tím zápasem, ten konflikt? Že to bude ten typ zápasu, který je hodně dlouho, hodně vyhypovaný, hodně jako zlý krve na jednu na druhou stranu. Pak dojde k tomu zápasu a třeba vás to jakoby zblíží, spojí, co já vím. Netuším. Anebo to bude... Já jsem takový zápas nikdy neměl, že bych jako takhle se s někým takhle dlouho jako pošťuchoval a měl nějaký komentář a tak, takže pro mě to je úplně něco novýho. Uvidíme, třeba to ve mně tak skončí, třeba ne, uvidíme. Hmm. Bavili jste se na tiskovce před sobotním turnajem v Ostravě, že je to teda jedna z těch hlavních podmínek potenciálního vašeho zápasu, aby vás to porazil Melila, porazil ho v prvním kole. Yes. Jak se ti líbil ten výkon, ten zápas? Dobrý, jakože takhle já jsem s ním počítal, že to bude knockout, určitě ten zápas, protože vlastně má takový styl, prostě není zápasník, co by boxoval na body, on prostě potřebuje vyvinout tlak a potřebuje udělat bitku z toho. Mm-hmm. Což Melilo na to přistoupil, vlastně Vlasta natrefoval, pak se rozděsím dá bitku, Vlasto skoval hlavu dobře a trefil se, dal knockout. A, takže jakoby já jsem počítal, že bude knockout tam nebo tam. Mm-hmm. Vlasto vyhrál a platí to, co jsem řekl. Prostě jsem řekl, že když porazí Melila, tak je pro mě zajímavý, jako kdyby v tom oktagonu vlastně porazil někoho, koho já jsem porazil naposled, takže proč ne, prostě pojďme do toho. Mm. Ale do té doby jako to není o tom, že nebyl moje úroveň, ale on jako kdyby v oktagonu prohrál se Střelečíkem, to je jedno, jakože dobrý, prohrál se Střelečíkem. Ale pak porazil Miloše Koskyče, což toho už určitě v oktagonu neuvidíme, toho už by Ondra sem určitě nevzal nikdy, to je 100%. A pak porazil toho Brazilce, který, dobrý, to byl jako určitě soupeř, jako kdyby ten Brazilec, ale jako kdyby byl to jeden zápas a myslím si, že já těch 6 zápasů jsem si v oktagonu jako oddřel a přišlo mi takový, nechci soudit jeho kariéru, prostě ať si každý dělá, co chce, ale myslím si, že jako kdyby tady byly o dost těžší zápasy pro mě, než třeba zápasy a než jeho soupeři, který měl v Chorvatsku a tak. Takže proto jsem chtěl, ať porazí někoho, jde ve světovém žebříčku nějak dobře umístěný, doma nějaký světový jméno, kdo byl v zajímavých organizacích a že ho toho posunulo, vlastně ho to posunulo, jak nazýval Octagon. No to si mě, právě jako říct, no, že najednou jste... Že ho to posunulo přede mě ve Fight Matrixu, což je pro mě úplně super, že jo, teďka, protože zase, když ho potom porazím Vlasta, tak mě to posune zase dál, což vlastně já chci, potřebuji se posouvat furt dopředu. Co kdyby teď Vlasto řekl, že ty nejsi jeho úroveň, že teďka je vejš a že by si měl koukat před sebe a ne za sebe? A tak to je úplně, to je právě, jakože Vlasto mě vyzval na internetu, víš co, mě vyzval a teďka jakože já ho nevyzývám, já jsem ho nevyzýval, tak proč on by teďka řekl, že já nejsou jeho úroveň a to jakože... No je to strašně zajímavý, to, jak se to vyvíjí vlastně, už to trvá kolik přes trvá dva to, roky. Trvá to hrozně dlouho, no. Jako chcem to všichni vidět, no. Takže... No jasně, jakože samozřejmě může to jako kdyby říct, ale já jsem žádný videa s výzvama netočil ani nic podobného, takže proč by to říkal. On ten zápas chce a takže bude. Takže to uvidíme.
na jaře v Bratislavě. Takže to uvidíme, jo, příští rok a myslím, že to je vyjednání, nebo o tom jsme se bavili, že by to mělo být Bratislava. To taky vychází poměrně dobře, jako kdyby na Tumově teďka zápas a pak tam. OK, tak těšíme se. Snad to tentokrát vyjde na kolikátý, na potřetí vlastně, že jo? Nebo kolikrát se to odkládalo? Jakože to už právě odložilo se, ten fight se odložil underground, pak se odložil... Pak se podložil minulý rok prosinec. A že jo, teďka mě vlastně začal vyzývat, já jsem řekl, že prostě nechci teďka, že prostě ať někoho porazí, porazil Medela, to je super. Teďka vlastně už byla nabídka i na 30.12. Akorát vlastně řekl, že nemůže, že má zraněný koleno. A taky měl 4 nebo 5 zápasů letos už, jo? Jo. Asi co, legit argument. Jo, jestli právě je to koleno, je legit asi, že jo, má něco s kolenem, takže v pohodě, no tak jakože lidskou, no jakože hele, ten zápas bych se přesouval mockrát, je kolem toho takových konspiračních teorií a nepravd a všeho, že dobrý, no. Uzavřít kapitolu, posunou dál, jo? Yes. Je na čase asi. Těšíme se na to a samozřejmě diváci a my všichni se nažereme, jak se říká, protože tohle je jako zápas lidu, jak se říká. Kolem toho bude show. Přesně tak. Taky se ale říkalo vzhledem k tobě, že vlastně bys, nebo i vlastně to kolikrát vlastně jako říkal, jako argument, že bys měl začít chodit zápasit s někým z top 10 ve střední váze. Je tam někdo, kdo by tě zajímal takhle? Do příštího roku čeká nás spoustu zápasů, že jo? Určitě, jako kdyby... Mám jméno, teď nevím, jestli to chci říct. Ale jako kdyby máme, no, s kterým bych jako vyloženě chtěl vlastně zápasit po Vlastovi i, že vím, s kým bych chtěl zápasit, že by mě lákal s ním bojovat, ale nechám si to asi, je toho moc, teďka je Santos, to je nejdůležitější, pak už je naplánovaný Vlasto. Nekoukat moc daleko. Jo, to už bych koukal moc daleko, takže zatím mám, ale mám jméno určitě, s kterým bych chtěl zápasit jako další. Takže v Bratislavě potom po zápasem rozhovoru? Budu vědět, když tak říct. Ano. Jo, super, tak jsme zvědaví. Ale říkalo se i, nebo někde se to psalo, samozřejmě směrem teďko ke zrušenému zápasu, hlavnímu zápasu Carlos proti Patrikovi, že byl jedním tím jménem, o kterým se možná mohlo uvažovat jako náhradníkovi za Carlose do toho titulového zápasu. Jako kdyby já jsem... Stalo se to nebo ne? Četl jsem to jenom v komentářích, já jsem tuhle nabídku nedostal. Okay. Bylo to jenom v komentářích, my jsme dostali, já jsem dostal nabídku na toho Vlastu, že bychom mohli Vlasto reagovat, že má špatný to koleno, takže tak. A teoreticky, kdyby přišla, byť samozřejmě jako asi nejsi teď ještě v pozici, že by se rovnou mohl vyzývat šampiona. Jako... Právě, tam jde o to, že jako zase byla by to šance, jako já jsem takový typ, že yes, vždycky se potřebuji jako nad čím zamyslet, že nevím, jestli jsou yes man nebo ne, jakože většinou řeknu jo, ale nad čím si chci zapřemýšlet a tady nad tím jsem vlastně nepřemýšlel, protože jsem tu nabídku neměl a s Patrikem se i dobře znám, takže nevím, no, nevím, jak bych reagoval, ale četl jsem to v komentářích, ale tím, že jsem věděl, že nic takového se neděje, takže mě to úplně nechalo chladným. Jasně, každý z vás, každopádně, ještě obzvlášť borci, kteří jsou mladí v tvém věku, s kariérou před sebou, si tak nějak určitě myslí na ten pás té svojí váze v oktagonu. Jaký by byl tvůj ideální scénář, když jsi říkal, že jdeš meditace, vizualizace, tvůj ideální scénář toho, jak tenhle ten pás získáš, v jakém zápase, kdy, proti komu? To uvidíme, jakože právě, že to by mě teďka je to na takovém rozhraní, že já jsem zvědav, jak vlastně ta divize 8-4 bude pokračovat. Protože Carlos hodně zranění, to Patrik vlastně, teďka je ta nabídka v 7-7, já nevím, jako on se rozhodne nebo to, takže... Vlastně spekulujeme. Právě, takže uvidíme, jak se ta divize bude vyvíjet, no. Jako, ale nějaký konkrétní takový sen, s kterým bys jako dlouhodobě usínal, tam není. Taková ta představa, jak někoho poráží v titulovém zápase. Ne, určitě jako nemám, jako bych viděl, nevím, teďka nechci. Ale Matuš Uráček to má takhle, říkal, že až že vidí jako Kozma přímo... jednou přijde o pás jeho kamarád, že David, což se teda teďka stalo, jo. Takže by, pokud by měl třeba pás Bojan Veličkovič, tak on Matuš říkal O2 Arena a dávám Bojanovi. Aha, OK, jakože to proč ne, takhle to nemám, takhle jako si to jsem si to nepředstavoval. OK, super. No tak my se ale budeme s Matějem bavit dál, už se bavíme nějakou dobu samozřejmě, ale budeme se bavit dál jenom pro předplatitele Octagon Clubu, takže potom, jestli chcete i vidět náš extra další obsah, zajímavý rozhovor, otázky na tělo, tak se podívejte na Octagon Club. A tady pro lidi, pro diváky na YouTube je to všechno, tak zatím se mějte hezky. Mějte se. Ahoj.